Sobotín je jedna z nejstarších hornických osad na Šumpersku a je to obec velmi dlouhá, na délku měří 12 kilometrů a to se ještě od ní v roce 2010 odtrhl Petrov nad Desnou. Název Sobotín byl odvozen od jména Sobota, jednalo se tedy o jakési zboží či obec nějakého Soboty. Německý název Zeptau pak vznikl překladem a tato obec byla velmi významná svým hornictvím, později i průmyslem. Patřila dlouho Žerokínům, poté Tumplům, poté do její historie významně promluvili bratři Kleinové, kterým děčíme také za přestavbu tvrze na zámek, tam je dnes hotel a wellness. A ten zámek je jednou z mnoha zdejších zajímavostí. Najdeme tu také jakýsi panský dům, který jsme původně za zámek považovali, který se snad také dočká rekonstrukce. Najdeme tu račí farmu, to je zajímavé. Také snad nejstarší dochovaná mítnice, či mítný domek, je tu u silnice číslo 11. A poté pompézní hrobka právě rodu Kleinů, která teď prochází, nebo jejíž rekonstrukce je teď ve druhé etapě a jejíž výstavba byla evidentně inspirována italským architektem Palladiem či jeho dílem. Ale my jsme si vybrali památku jinou a tou je kostel svatého Vavřince, který je za námi. Je to krásná dominanta, kterou určitě nepřehlédnete, když pojedete právě po zmiňované silnici číslo 11 na Ostravu a váží se k ní jednak písemné záznamy z roku 1351, což je vůbec první záznam i o samotném Sobotíně, kde se udává, že je tu právě kostel svatého Vavřince i s farou a je to v zakládací listině litomyšlského biskupství. A pak se k tomuto kostelu ještě vztahují dvě dosti neblahé události. Jednou z nich je smrt deseti alžbětinek mučednic v čele se sestrou Marie Pascalis Jan, která je zde i pohřbena. A pak se tu stala ta známá událost s tou hostí, kterou určitě znáte od Václava Kaplického, pak z filmu Otakara Vávry Kladivo na čarodějnice. Ale ani tyto neblahé události nic neubrali tomuto malebnému kousku Šumperska na jeho kráse.